Sagen, hallo Leute, herzlich willkommen bei unserem Easy Peasy Deutsch 15 Minuten täglich. Takže pokud chcete rozjet svoji němčinu, tak jste tady na správném místě, protože nás čeká čtyřdenní výzva od pondělí do čtvrtka a každý den by vám měla zabrat zhruba 10 až 15 minut, což je i důvod, proč naše videa budou krátký a v češtině. Jinak plný lekce jsou samozřejmě německy. Celá tahle výzva je zdarma a bude to fungovat tak, že každý den najdete v e-mailu anebo ve facebookové skupině naše krátké video se zadáním. Vždycky bude část videa, kdy my vám vysvětlíme, co a jak, co vás vlastně čeká a co byste měli udělat a potom najdete odkaz i na klikačku nebo nějaký interaktivní úkol, zkrátka pro cvičení, který pak nasdílíte do naší facebookové skupinky. Přesně v naší facebookové skupince můžete potom úkoly i odevzdávat, vždycky do toho vlákna, které bude pod videem. A budeme hrozně rádi, když se podpoříte navzájem, když si budete příspěvky navzájem komentovat, když si tam dáte nějaký like, když se to někomu povede, když si tam navzájem pomůžete, když někdo z vás bude znát třeba pravidlo a opraví třeba toho druhého s tím vysvětlením, bude to úplně skvělý. A stejně tak to platí v případě, že byste měli nějakou otázku, nějaký dotaz na nás, tak neváhejte to tam vložit. Přesně tak, jsme tam a moc se na to těšíme. A pokud víte ještě o někom, komu by to třeba pomohlo, prospělo nebo by se rád přidal, tak určitě nasdílejte a pozvěte lidi klidně přímo k nám do skupinky. Zároveň, pokud jste sami lektoři, tak prosím nehrajte mrtvý brouky a pojďte do toho s náma. Pojďte si to taky zkusit tu výzvu. Zkuste si taky jednou roli toho studenta a zároveň my pak budeme moc rádi za vaši zpětnou vazbu. No a vydržte až do konce, protože náš týden Easy Peasy Deutsch není až tak dlouhý a jestli chcete pro němčinu něco udělat, tak je to nejlepší doba, kdy začít. A vydržte, protože na konci vás čeká Überraschung. Moc se těšíme a v pondělí to odstartujeme. Bis Takže bald! 6.5. na viděnou. Bis bald.